Milí přátelé, dovolte několik poznámek na okraj vzácného seriálu, který uskutečnila německá televize z iniciativy významného švýcarského teologa a religionisty Hanse Kinga. Tento seriál seznamuje s velkými světovými náboženstvími. Hans King je na jedné straně teolog, to znamená, že má jakýsi vnitřní vhled do toho světa náboženství. Teolog je intelektuálně reflexí té konkrétní víry, ale zároveň je religionista. To znamená, že vidí náboženství v plurálu, že je schopen se i na to vlastní náboženství dívat kriticky, někdy až příliš kriticky, a že je schopen srovnávat, protože religionistika se dívá na náboženství především jako na sociokulturní jev pohledem různých společenských věd. Já se domnívám, že tenhle ten seriál může být velice užitečný, zejména v českém prostředí. Protože v českém prostředí často máme velmi razantní názory na svět náboženství, ale ty názory jsou málo kdy kryty nějakým skutečným poznáním a znalostmi. Není divu. Žili jsme ve společnosti, která po desetiletí vlastně neumožnila lidem se setkat s s normálním svobodným životem náboženských skupin a také neumožňovala nějaké nezaujaté objekty, skutečně vědecké poznávání světa náboženství. Z hlediska právě té religionistiky byla tady jenom určitá propaganda. Religionistika nechce náboženství ani odvysvětlit, ani obhajovat, ani vyvracet. Chce pomoci člověku, aby tomuto důležitému jevu porozuměl. Samozřejmě, religionistika naráží na mnoho problémů. Jedním takovým problémem je vymezení samotného pojmu náboženství. Tento pojem je totiž pojem západní. V mimozápadních kulturách a mimozápadních jazycích vlastně není nic, co by přesně odpovídalo tomu pojmu náboženství, pojem Dharma, nebo jiné pojmy v jazycích Indie, nebo v arabštině, které se používají a které často se překládají jako náboženství, znamenají něco dost jiného, znamenají určitý zákon, řád, tradici. Proto také zástupci některých náboženství nebo směru, který my říkáme náboženství, jako jsou třeba buddhisté, často mají určité výhrady. Když je chápeme jako náboženství a náboženský směr, říkají to, co my předkládáme, možná spíše životní filozofie, možná určitý životní styl a tak dále. Ten západní pojem náboženství je v naprosté většině evropských jazyků s česnou výjimkou češtiny Odvozen od latinského pojmu religio. Co je to religio? E, religio bylo užito poprvé, pokud je nám známo, v době druhé punské války. E, v kontextu římského, tedy pohanského, státního náboženství v diskusi, zdá římský senát může schválit jako legální, určitý s určitou tradici, převzatou z mimořímské civilizace, aby posíl Řím v zápasu proti Hannibalovi. A to římské religio, nebo ta římská religio, protože v latině je to femininum, označovalo spíše určitý soubor symbolů a ritu, které vyjadřovaly přináležitost ke státu. Proto také účast na těch náboženských obřadech v Římě byla chápána jako projev lojality ke státu. A jestliže židé a potom první křesťany odmítali se účastnit těchto kultů, tak to bylo chápáno jako politický přečin. Ne, že by ve starém pohanském římě neexistovala zbožnost, označovaná spíše tím řeckým pojmem Eusebeia, ale ta byla záležitostí spíš určitých mystérií, než tohoto religio. Když křesťanství vstoupilo na světovou scénu, tak se mnozí ptali, s čím se to vlastně přišli, co to je. Je to náboženství, religio, je to filozofie, je to nějaká škola moudrosti, gnóze. A křesťané říkali: Ne, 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 to je eh, taková cesta. Je to cesta následování Ježíše Krista. A jestliže použili někdy ten pojem religio, náboženství, tak ho použili jenom jako metaforu, jenom jako analogii, s určitou výhradou. Je to něco jako religio, je to něco jako filozofie, ale není to prostě jeden z dalších náboženských kultů nebo eh, cest eh, moudrosti. Gnoze. E, takže tenhle ten pojem je vlastně mnoho a tak, jak se mu většinou rozumí dnes, že náboženství je jakýsi generální pojem, který zahrnuje určité podskupiny, jako je křesťanství, židovství, islám, buddhismus, hinduismus a tak dále. Tohle je vlastně velmi moderní pojetí. Tohle pojetí vzniklo v Anglii, v Cambridge, u cambridgeských filozofů a anglikánských teologů v 17. století, osvícenců, kteří vytvořili vlastně řadu pojmů, jako je politeismus, monoteismus a tak dále dále. A také tam vlastně zrál pojem jakéhosi základního přirozeného náboženství, rozumného náboženství, které dřív bylo na počátku, pak se nějak rozdělilo. Tito lidé to mysleli dobře. Oni vlastně chtěli vytvořit jakýsi ideál náboženství humanitního, morálního v době náboženských válek a sváru. Jenomže, ona to byla historická fikce, takovéhle náboženství, pra-náboženství nikdy neexistuje. Vždycky tady byla pluralita různých náboženských směrů. A ta představa, že ty jednotlivé proudy prostě lze zahrnout po nějaký generální pojem náboženství, to je také věc, která je velmi diskutabilní i v té době, právě v té době osvícenství 17. století, se Evropané více vydávali na cesty mimo Evropu, objevovali mimo evropské kontinenty a civilizace a setkávali se tam s různými rýty, kulty, filozofiemi a eh, domnívali se, že je to něco, co musí vnímat podle modelu křesťanství, jak je ve své době znali. Tedy, že tam musí být nějaký eh, nábožití představitelé, nějaké instituce, nějaká věrouka a tak dále. Ale ono tomu tak není. Eh, Pamatuji na eh, hezké vyprávění spisovatele Umberta Eka, který eh, říká, že jednou eh, přijel do Afriky a v nějaké africké vesnici se tam malého chlapa, Pečka, ty jsi muslim, a on odpověděl: Ne, já jsem animista. A on to jako říká: Žádný člověk, žádný animista o sobě neřekne, že je animista, pokud nemá Ecole Normale, si perie v Paříži. A ono to vzniklo asi z toho, když tak před cirka 100 lety jeden francouzský badatel přijel do té Afriky a sbíral jaksi místní zvyky a pověsti a rýty. A když ti domorodci tak věděli, co asi chce slyšet, tak mu spoustu věcí napovídali, také spoustu nesmyslů. On se vrátil potom domů a sestavil z toho geniální teoretický systém zvaný animismus. V tomto duchu vyučil své africké žáky a výsledkem toho je, že malý chlapeček v, asi, v africké vesnici říká, že svý animist, já jsem animista. Kdybych chtěl být trochu zlomyslný, řeknu, tak je to s mnohými těmito tradicemi. Když se mluví o hinduismu, tak si lidé opět představují, Náboženský systém přesně definovaný. Ono tomu tak není. Vlastně ten hinduismus je pojem, který peršané a potom angličtí kolonizátoři používali, aby označili Indy, kteří nebyli muslimové. A pod tím hinduismem se skrývá. Ohromná varieta různých náboženských představí, rávě jednoho boha, mnohé bohy, žádného boha, mnohé kulty, mnohé dietetické předpisy, mnohé spirituální cesty. Představa, že je to nějaký jednotný náboženský systém, to je prostě nesmysl. A když se díváme zřetelněji na ty různé náboženské a duchovní cesty, tak vidíme tu obrovskou pluralitu. Tyhle ty pojmy, pokud je používáme, tak jsou to jenom určité, ideální typy. Jsou to určité naše způsoby, jak ty věci uchopit. Ve skutečnosti je náboženství strašně mnohotvární, strašně složitý a velmi vitální. Jev. Je velmi vitální. Když religionistika začínala jako věda. A jedna je disciplína sociologie náboženství, tak její tvůrci na počátku 20. století vytvořili teorii, která po mnoho desetiletí určovala chápání vzdělaných lidí na západě, pokud se týče náboženství. Byla to teorie sekularizace. Samozřejmě je strašlivé množství různých teorií sekularizace. E, my můžeme tady zjednodušeně říci, že sekularizace je představa, že náboženství v moderním světě ztrácí na důležitosti a že bude stále tenhle ten vývoj pokračovat. U některých radikálních sekularistů byla i představa, že náboženství jednou zmizí, něco nahradí, nahradí ho věda a tak dále. Dnes tuhle teorii už žádný vážný badatel nehájí. E, tu teorii e, vyvrátil pohled a vývoj e, náboženské scény e, zejména ve 20. století. Jeden z prvních, kdo tuhle teorii zpochybnil, byl německý a potom dlouze v Americe působící sociolog Thomas Luckmann. Ten vydal knížku o koncem 60. let s názvem The Invisible Religion. Neviditelné náboženství. A říká, ta sekularizace, to, ten ústup zájmu a důležitosti, ten se týká jenom určité podoby, a určité sociální funkce určitého náboženství. Lze dokázat, že zejména ty církevní křesťanské formy nehrají takovou roli, jakou hrály v minulosti. Ale to neznamená, že končí náboženství. Ono to znamená, že se náboženství stěhuje. Stěhuje se z těch e, vnějších forem do privátního života člověka. Čili to byla teorie o privatizaci náboženství. Pak eh, druhou ráno této teorie eh, zasadilo srovnání s Amerikou. Protože eh, mnohé ty teorie sekularizace předpokládaly, že právě v procesu modernizace, nástupu vědy, techniky, pokroku, náboženství bude ustupovat. No a potom eh, si lidé řekli, a co pak v Americe? Amerika je přece země, kde je v nejvyšším stupni technický pokrok, věda a. Eh, Náboženství tam vůbec nemizí. Asi 93 Američanů odpovídají na otázku, zda věří Boha kladně a naprostá na většina z nich se aktivně účastní náboženského života. Čili asi to není pravda, že náboženství mizí s tím technickým pokrokem. E, tak na to zastánci té teorie říkali, ano, to je American exceptionalism. To je americká výjimka. Dnes se naopak říká je European Exceptionalism. E, ta Evropa se svou sekularizací je naprostou výjimkou, protože ani v Africe, ani v Ázii, ani v jiných kontinentech nevidíme žádný ústup náboženství, spíše naopak. A vidíme, že tou sekularizací byly ovlivněny jenom určité vrstvy vzdělanců, kteří studovali na západě. Sekularizace byla problematická z několika důvodů. Jednak proto, že byla výrazem jakési evropské spupnosti. Lidé se domnívali, že to, co se momentálně děje v Evropě, musí dříve nebo později nastat na celém světě. Naprosto nemusí. Potom byla také výsledkem falešného srovnání. Říkalo se, náboženství ustupuje oproti čemu? Oproti středověku. Ale ten pohled na středověk, byl pohledem velmi romantickým a iluzorním. Ten pohled na středověk byl dán tím, že tenkrát historici bádali o středověku především na základě písemných dokumentů. A ty písemné literární dokumenty většinou tvořili kněží a měši, kteří vypovídali o své silné religiozitě, ale málo tím vypovídali o tom celkovém stavu tehdejší společnosti. Ukazuje se, že Části evropské společnosti, například v severní Evropě, zdaleka nedošlo k takové christianizaci, pokřesťanštění společnosti, jak by se mohlo zdát z těch písemných pramenů. Protože tam ta křesťanská kultura prostoupila, tedy ty vrstvy duchovenstva, ty vrstvy vládců, ale velká část toho obyčejného obyvatelstva stále žila v těch pohanských primitivních kultech. A dneska to vidíme, když studujeme jiné dokumenty, například zprávy, které podávají faráři svým biskupům, venkovské kláštery, svým mateřským klášterům a tak dále. Ukazuje se, že osvícenství, kdy církve ztratili jistou míru své politické moci a které se považovalo za nástup jakéhosi moderního nenáboženského myšlení, naopak, že to osvícenství bylo vlastně momentem, kdy se mnohé křesťanské hodnoty daleko více vstřebaly do evropské společnosti, protože například biskupy se nestávaly už jenom feudálové, kteří se starali o e, prostě ty majetkové záležitosti a organizační záležitosti, ale vzdělání lidé, kteří e, začali podporovat rozvoj škol, rozvoj e, vzdělání lidí i toho náboženského vzdělání, takže tenhle ten vývoj je vlastně složitější. Také ta sekularizace, ten ústup náboženství nikdy není nějakým fatálním jevem na způsob nějakého přírodního postupu, evoluce. Je to vždycky souboj mezi konkrétními historickými aktéry, který nikdy není rozhodnut a v kterých jsou různé porivy. Všechna náboženství znají období vzestupu, útlumu a třeba opětného vzestupu ve Velké Británii se na počátku 19. století psalo o tom, křesťanství mizí na Vánoce, za chvilku už nebude vůbec nikdo vzpomínat. V korespondenci Voltaire s pruským králem Friedrichem si tyto dva osvícenci píší, křesťanství zmizí nejpozději do roku 1900. Tyhle ty předpovědi se nenaplnily. Podle spolehlivých statistik se ukazuje, že všechna velká světová náboženství rostou co do Počtu svých příznivců. Křesťanství roste dnes daleko více v těch kontinentech budoucnosti, v Ázii a v Africe, než na západě. Nejdynamičtěji roste islám. A všechna ostatní světová náboženství zaznamenávají přírůstky svých příznivců. Je zajímavé, že v posledních 30 letech 20. století jediná názorová skupina, která zaznamenala pokles svých příznivců, byly vyloženi ateisté. Ale. Ukázalo se, že přibělo více lidí, kteří se nehlásí k žádnému z těch světových náboženství, ale nehlásí se ani k ateismu. Čili něco, o čem se hodně hovoří dnes zejména v západní společnosti, že se náboženství individualizuje, že lidé zastávají určitý typ spirituality, který často se nějak nevejde do těch tradičních rozměrů té představy náboženských institucí. Víte, Náboženský postoj je totiž e, strašně složitý, když se třeba mluví o české společnosti tak ateismu české společnosti a tak dále, tak je to na základě. E, výzkumu veřejného mínění, které se někdy dělají tak, že k vám přistoupí někdo a řekne, věříte Boha, ano, ne, nebo chodíte do kostela, ano, ne, často nikdy. A takhle se to dělat nedá. Ten náboženský postoj má podle psychologů náboženství několik různých rovin. Jedna rovina je znalost nauky, další rovina je stotožnění s tou naukou, další rovina je dodržování morálního kodexu toho určitého náboženství. Další rovina je účast na náboženských obřadech. Jiná rovina je osobní spiritualita nebo osobní náboženská zkušenost a tak dále. A u žádného člověka všechny tyhle ty roviny nejsou zastoupeny stejně. Jsou lidé, kteří znají vlastně dokonalé nauku a souhlasí s ní ale nedodržují ty mravní předpisy jednotného náboženství. Jsou lidé, kteří se nikdy neúčastní obřadu, ale přesto dodržují eh, ten etický kodex. Jsou lidé, kteří. Se velmi často účastní náboženských obřadů, ale není u nich ten osobní rozměr, ta osobní spiritualita. A také naopak, čili mluvit o náboženskosti člověka je vlastně dosti složité. Tak jeden z důvodů, který byl. Vznesen jako námitka proti té představě, že sekularizace je tedy to, co nese náboženský vývoj, bylo upozornění, že ti sociologové, kteří zastávali tu teorii sekularizace a kteří z velké části byli ateisté nebo agnostici, takže vlastně podlehli tomu teologickému pojetí náboženství. Náboženství chápali právě jenom jako to klasické, tu klasickou náboženskost, tak jak ji rozuměli církve. Ale ukazuje se, že náboženství daleko lépe než jeho předmětem je možné definovat jeho funkcí. A ta funkce náboženství ve společnosti je také věc, která je ohromně proměnlivá. Náboženství má spoustu sociokulturních funkcí. Jednak sjednocuje určité lidské skupiny, pak je určitou interpretací světa, pak nabízí určitý řád hodnot, pak legitimizuje třeba určitý společenský řád. Nebo naopak v té prorocké podobě ten společenský řád kritizuje a podvrací. A náboženství také vysvětluje to, čemu se říká kontingence, náhodnost. V lidském životě je spoustu situací, které si nemůžeme předem naplánovat. A, a co to situace v našem osobním, rodinném životě? Mohou to být tragické věci a mohou to být jakési nečekané pozitivní zlomy. Vždycky člověka nějakým způsobem vyvedou z takové samozřejmosti jeho vlastního života. A právě tyhle ty věci, a zejména ale pokud to má nějakou tragickou podobu, tak zde náboženství podávají určitý způsob vysvětlení těchto událostí, mohou to být také události, jako jsou války, přírodní katastrofy a tak dále, a podávají určitý způsob, jak tyto věci psychicky a spirituálně zvládnout. Jedna velmi důležitá funkce náboženství, já jsem rád, že právě v tom seriálu je na to kladen taky určitý důraz, je, že náboženství podávají takzvané rituály přechodu. Člověk ve svém životě prochází určitými fázemi. Tak mým jedním prahem je samo narození dítěte, pak třeba přechod z dětství do dospělosti, nebo svatební rituály, přechod do manželství a potom zase umrtí člověka, pohřeb. A všechny tyhle ty události vytvářejí v životě člověka jisté je napětí, je stres člověk vlastně přechází z jedné Fáze života do druhé, ta další fáze vyžaduje určité nové postoje, nové hodnoty a náboženství, všechna velká náboženství podávají určité rituály, které pomáhají tuhle situaci zvládnout a které třeba oslavují narození dítěte nebo pohřební obřady pomáhají se určitým způsobem vyrovnat s tím umrtím někoho blízkého a tak dále a tak dále. Čili tyhle ty rituály přechodu jsou také velmi důležitou součástí náboženství. A mohli bychom hovořit o celé řadě dalších těchto náboženských funkcí. A jestliže klasické náboženské instituce jsou ze společnosti vytlačeny nebo nějakým způsobem se oslabuje jejich věrohodnost, tak do této uvolněné niky vstupuje něco jiného. Nějaký světský útvar začíná hrát tu náboženskou roli. Já jsem studentům v našem semináři psychologie a náboženství často dával k úvaze takové chování Pražanů při vítězství našich hokejistů v Nagánu, kde lidé běhali po Praze a volali Hašek, ten brankář. Není člověk, je to Bůh. A z religionistických důvodů jsem navštívil tenkrát ten závěr eh, toho eh, mistrovství světa, eh, tak, jak bylo přenášeno na staroměstském náměstí. A pozoroval jsem lidi, kteří tam na konci kalekali na zem, eh, vztahovali ruce k nebi. A nedo mi došlo, že eh, jestliže člověk má nějaké velmi silné city a emoce, tak ten sekulární jazyk a ta sekulární gesta, jak si nepostačí, aby to vyjádřil, ten člověk spontánně sahá do té náboženské oblasti. Dnešní religionistika a sociologie je náboženství, si všímá těch náhražkových náboženství. Člověk asi je skutečně nevyléčitelně náboženský. A náboženství provázelo zřejmě budou provázet, lidskou společnost a lidské jedince od počátku až do konce dějin ale mění se ty formy náboženství, mění se také ty jednotlivé obsahy. A do té funkce někdy vstupují prostě jiné jevy. Takovou pseudo náboženskou roli může hrát třeba sport. Já často ukazuji na to, do jaké míry média se vlastně ujímají té klasické náboženské role a funkce vlastně v řadě oblastí, že dnes interpretují svět jsou jakýmisi arbitry pravdivosti a důležitosti to je velmi důležitá náboženská funkce být arbitrem pravdy a závažnosti. Lidé říkají, viděl jsem to v televizi na vlastní oči včera, je to tedy pravda, e, bylo to na druhém místě ve zprávách, je to tedy důležité. E, media navízejí určité společné symboly, určité společné velké příběhy, opět další náboženská funkce. A sjednocují také ty pohledy e, různých e, disciplín na, e, na, svět, co dneska víme o kultuře, politice, na Boženství sportu. Víme z velké části prostřednictví médií, která tyhle ty věci nějakým způsobem interpretují. Čili všímat si té náboženské nebo pseudo náboženské role médií, to je opět také něco, čím se třeba sociologové náboženství dnes zabývají. Čili tím jsem chtěl ukázat jenom na některé aspekty toho, proč dneska badatelé o náboženství zcela ustoupili od toho názoru, že náboženství je nějakým nezajímavým jevem. E, řada z nich upozornila, že dnes je opačný trend, než byl ten trend. Privatizace náboženství. Náboženství naopak od 70. let minulého století, 20. století, velice zřetelně se deprivatizují. To znamená, že nastupují opět do veřejného života, někdy velmi razantně do politického života. A to jako globální jev. Jeden z prvních, kdo na to upozornil, byl Gilles Kepl, francouzský sociolog, který napsal světový bestseller Boží pomsta. On je především odborníkem na Islám. A upozorňuje ještě daleko dříve, než se rozšířil ten jev toho extremismu a terorismu, <coughs> některých těch extrémních islámských skupin upozornil v souvislosti s tou homejnýho revolucí v Iránu, že islám se politizuje. Pak ukázal, že vlastně něco analogického je ale z judaizmu judaismu v izraelské politice. A něco podobného je také v křesťanství, kde zejména ty evangelikální protestantské skupiny mají velký vliv na americké například prezidentské volby a měli velký vliv například v době politiky prezidenta Bushe. A on také také chápal tu výzvu Jana Pavla II. o nové evangelizaci Evropy jako vlastně podobnou výzvu k tomu, aby křesťanství a katolictví více vstoupilo do veřejného života. Je zajímavé, že katolická církev v průběhu 20. století skutečně na mnoha místech ovlivnila politický vývoj a to tak, že napomohla pokojnému přechodu od diktatur a autoritativních režimů ke svobodné demokratické občanské společnosti. A to jak od režimů pravicových, tak levicových. Bylo to na Filipínách, bylo to v Chile, bylo to v Polsku a na mnoha jiných místech. Čili náboženství hrají politickou roli, hrají na krajní levici, jako například některé proudy teologie osvobození v Latinské Americe, i na krajní pravici. Mohou někdy podporovat nacionalistické hnutí, mohou někdy podporovat ale hnutí za lidská práva, osvobození, demokracie a tak dále. Náboženství prostě není jednobarevný jev a nemůžeme ho hodnotit jednoduše, plus nebo minus, ani v té roli e, společenské. Čili náboženství dneska globálně, nejenom ty velká monoteistická náboženství, hrají velmi významnou roli a tuto roli asi budou hrát i nadále. Ale je hrozně důležité, jakým způsobem se mohou dohodnout mezi sebou. Mohou mezi sebou váčit, mohou eskalovat také ty faktické konflikty. Jestliže politický konflikt do sebe vtahuje tu sílu náboženských symbolů, náboženské rétoriky, to znamená, že ty konflikty se stávají skutečně ničivými. Jestliže chápeme konflikt mezi státy nebo etniky jako pole jakési kosmické bitvy dobra a zla, Jestliže chápeme politického nepřítele ne už jako skupinu lidí, ale jako velkého satana, kterého je třeba zničit, pak samozřejmě tu není prostor pro nějaká racionální politická řešení. Pak náboženství pomáhají k tomu, Neužita, samozřejmě, pomáhají k tomu, že se to násilí ve světě eskaluje. Čili ta ohromná energie náboženství může být za určitých okolností použita ke zlému, ale zároveň je v každém náboženství ohromná mírová potencialita, ohromná mravní energie, ohromná energie, která také dovede snímat tu vysněnou auru z té politické moci. A právě proto je třeba, aby náboženství nejenom nebyla zneužívána, nejenom aby se neposilovaly ty vzájemné předsudky, nepřátelství, založené z velké části na neznalosti, ale aby náboženský život nebo to soužití náboženství také nebylo jenom nějakou tolerancí ve smyslu jaksi vzájemného snášení se, jde každý má svou pravdu, ten druhý je mě vlastně lhostejný. Také je asi naivní očekávat, že se vytvoří nějaké univerzální náboženství. Ti, kdo nabízejí takové náboženské esperanto, tak většinou končí jako docela obskudní sekta. Tady asi vždycky bude pluralita náboženství, ale to, co je dneska třeba, je soužití, je dialog a ten dialog předpokládá vzájemné poznání. Já si myslím, že dneska právě to náboženství, které stvárňovalo evropskou kulturu, to bylo především křesťanství a také židovství, má ohromnou světodějnou roli před sebou. Jestliže se mu podaří najít jakýsi způsob komunikace mezi těma dvěma světy, které jsou dneska ve velkém napětí. Na jedné straně je to především ten islámský svět, který ale má s křesťanstvím a židovstvím mnohé společné hodnoty. Všechna tato náboženství se hlásí k jednomu a témuž Bohu. Považují se za děti Abrahamovi. A jsou tady určité společné hodnoty a určité i dějné analogie. A nejsou to jenom dějná traumata, jsou tam i e, určité zkušenosti z dějin, například ze středověkého Španělska, kdy tyto směry dovedly vedle sebe žít a vzájemně se ovlivňovat a intelektuálně oplodňovat. Ale to křesťanství a eventuálně určité směry židovství mají také mnoho společného s tím druhým světem, s tím sekulárním světem západu, který ne náhodou vzešel z hůna této judeokřesťanské civilizace a stále nese řadu jejich rysů a hodnot. Čili to si myslím, že je naprosto světodějná úloha, ke které ta křesťanská civilizace nebo ty křesťanské směry mohou dozrát tehdy, jestliže půjdou tou cestou dialogu. A k tomuto dialogu o budoucnosti světa, k tomuto dialogu o tom, jak se jednotlivé směry, jednotlivé kultury, jednotlivé duchovní rodiny mohou vzájemně nejenom snášet, ale také obohacovat, k tomu je velmi třeba to poznání náboženských směrů. A já bych si velmi přál, aby ten seriál, který je nyní nabídnut českému divákovi, přispěl k tomu. Abychom tomu světu náboženství rozuměli bez předsudků, abychom se dokázali trochu vžít do toho světa druhého, vidět ten svět také trošku očima druhého, abychom se dokázali vzájemně chápat, abychom na této zemi dokázali spolu přátelsky slušně vycházet a žít. Studium světových náboženství není dneska jenom pohoakademickou akademickou disciplínou. Studium náboženství a možnost seznámit širší veřejnost z výsledky tohoto studia je úkolem, který může velice přispět k uzdravení našeho světa. Protože náboženství jsou mnohonásobně zneužívána v těch světových konfliktech ale je v nich také veliký potenciál mírový a mravní, pozitivní potenciál, který může být rozvinut tehdy, jestliže se ty jednotlivé náboženské rodiny budou navzájem lépe znát a odbourávat vzájemné předsudky, které jsou většinou dány právě tou neznalostí nebo neschopností se vcítit a porozumět světu druhého. Dneska už nejde jenom o to, aby náboženství vedle sebe žila v jakémsi jakési v jakési chladné toleranci, kdy každý má svou pravdu a toho druhého se nebudeme starat. Na to je ten globální svět příliš složitý a ty naše jednotlivé duchovní rodiny se prostě prolínají, ať chceme nebo nechceme. To může samozřejmě vést ke konfliktům. Ale může to vést také ke vzájemnému obohacení a proto je třeba dialog. Je asi utopí si myslet, že vznikne nějaké jedno univerzální náboženství, nebo že jedno z těchto náboženství opanuje natolik mysli a srdce všech lidí, že všechny zahrne. Náboženství bylo, jest a zřejmě bude vždycky pluralitní. Ale tato pluralita může být právě něčím, co povede ke skutečnému dialogu. Domnívám se, že dnes právě ta náboženství, která nejvýznamněji stvárňovala naší civilizaci, to je křesťanství a do určité míry také judaismus, ta judeokřesťanská civilizace, může v budoucnosti sehrát nesmírnou v pravdě světodějnou roli. Totiž může určitým způsobem překlenout to napětí, které je dnes mezi světem islámu a mezi tím sekulárním světem západu. Protože s tím světem islámu židovství a křesťanství má velmi mnoho společného. Židé, křesťané a muslimové věří v jednoho a téhož boha. A e, pokládají se za děti Abrahamovi. Samozřejmě v těch dějinách došlo k mnohým napětím. E, to napětí mezi křesťanstvím a židovstvím bylo dáno zejména tím, když křesťané se začali chápat jako ti, kteří vlastně nastupují na místo židů, že židé selhali ve své historické úloze, když nepřijali Ježíše Krista jako mesiáše a že zde vlastně už do jisté míry nemají být po těch hrůzách druhé světové války si mnozí křesťané uvědomili, že tenhle ten postoj určitým způsobem uvolnil prostor pro antisemitismus, ne, že by křesťanství byl bylo antisemické. Tohle byla skutečně novopohanská ideologie nacismus, která se obracela stejně proti židovství jako proti křesťanství. Ale ten křesťanský pocit, že nastupuje křesťanství na místo židů, do jisté míry uvolnil psychologický prostor pro to, aby židé mohli být chápáni jako ti, kteří tady vlastně už nemají být. Ale křesťanství zažilo něco podobného také z pozice islámu. Islám se také do jisté míry začal chápat jako něco, co pokračuje v té cestě. Ježíš není tím posledním prorokem, Mohamed je tím posledním prorokem. A e, islám začal jinak interpretovat biblické texty. Říká: My máme tu správnou verzi, jak to bylo s Ježíšem. Byť mají úctu k Ježíšovi, k jeho matce. Tak vykládají jiným způsobem ten základní pašijový příběh podobně jako křesťané četli některé spisy hebrejské Bible v jiném duchu, než to četli a čtou dodnes židé. Takže zde bylo určité napětí. Ovšem to napětí neznamená nutně srážku. I z dějin víme, že existovalo poměrně dlouhé období, kdy ve Španělsku katoličtí, židovští a islámští intelektuálové spolu diskutovali, překládali své spisy, komentovali se, opravdu se intelektuálně obohacovali. A že takovéhle setkání bylo zejména na rovině těch vzdělaných lidí celá řada. A to je něco, co nám dává určitou naději. Dnes ta setkání intelektuálů židovských, islámských, křesťanských také jak si umožňují hledat přinejmenším určitou společnou základnu základních morálních hodnot ta zásada, kterou čteme v Bibli a které se říká zlaté pravidlo, co nechceš, aby ti činili druzí, nečiní ty jim. A co chceš, aby ti činili druzí, ty činím. Tohle ta zásada je určitým způsobem Obsažena ve všech těch velkých světových náboženstvích a určité chápání hodnoty lidského života, spravedlnosti, sociální spravedlnosti a tak dále, je obsažena také zejména v těchto abrahamovských náboženstvích. A dneska mnozí jejich představitelé hledají určitou spolupráci, jak pomáhat spravedlnosti ve světě, jak pomáhat uchování stvoření, tedy zachování integrity přírodního prostředí a celou řadu jiných hodnot, obhajoba hodnoty lidského života, od početí až do přirozené smrti a tak dále. Čili je zde mnoho společných témat. E, jistě je otázka, e, zda tato témata zůstanou jenom součástí rozhovoru těch vzdělaných lidí a do jaké míry se dostanou i do širší veřejnosti. A právě proto si myslím, že takové naukové seriály, jako je ten seriál, který inspiroval profesor King, mohou sehrát velice pozitivní úlohu. Já bych si skutečně přál, aby všichni diváci tohoto seriálu nad tím začali přemýšlet. Aby se e, začali učit tomu velkému umění, jak se dívat na kulturu druhého, také s určitým cítěním. Jak se dívat na svět také, alespoň chvíli, také očima toho druhého. Jak se dívat i na sebe sami, také očima toho druhého. Protože nikdo z nás neví, Vidí svět dokonale. V křesťanství, v textech svatého Pavla, čteme, že ty podstatné věci vidíme jako v zrcadle, jako v hádance, jako v náznaku. A my potřebujeme ty druhé, abychom si rozšiřovali náš pohled. To neznamená, že bychom se museli vzdávat vlastní identity. Člověk má být někde zakořeněn. Člověk má. Být věrný kořenům své vlastní kultury. Ale eh, ta věrnost vlastní identitě nemusí být spojena s odmítáním a demonizací druhých. Čili toto je to velké umění, které potřebujeme, abychom spolu mohli žít eh, v následujícím tisíciletí. Abychom spojili tu věrnost vlastní tradici a znalost této tradice se schopností s druhými přátelsky komunikovat a být jejich jinakostí ne ohroženi, ale obohaceni. Kež ten seriál k tomu přispěje.